Thank you.
Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, milost a pokoj od Pána Boha, Otce našeho, i od jeho Syna a také od Ducha Svatého, ať je s vámi se všemi. Moji drazí přátelé, já vás vítám dnešního odpoledne pátečního. V závěru tohoto týdne scházíme se v našem kostele, abychom se rozloučili s panem Františkem Šimčíkem. 67 let života dosáhl teď v prosinci. Pán Bůh ho povolal k sobě do svého království a my se chceme za něj dnes modlit, rozloučit se s ním, poděkovat za všechno dobré a pěkné, co zanechal na tomto světě a to, co dobré nebylo, tak svěříme právě Božímu milosrdenství. Ve chvíli ticha poprosme za odpuštění. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšlením, slovy i skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina, proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mne u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám viny a doveď nás do života věčného. Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Modleme se. Bože, u tebe nacházejí hříšníci milosrdenství a svatí blaženost. Prosíme tě, dej podíl se svými svatými i svému služebníku Františkovi, kterému dnes prokazujeme službu lásky, ať je zbaven pout smrti a dosáhne blaženého patření na tvou svatou tvář. Skrze tvého Syna, našeho Pána, Ježíše Krista, neboť on s tebou v jednotě svatého Ducha žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Čtení z knihy proroka Izajáše. Hospodin zástupů vystrojí všem národům na této hoře bohatou hostinu. Sejme na této hoře závoj, který halil všechny lidi, přikrývku, která kryla všechny národy. Zničí smrt navždy, setře Pán, Hospodin, slzy z každé tváře. Hanbu svého lidu odejme na celé zemi, neboť Hospodin to pravil. V ten čas se řekne, hle, náš Bůh, doufali jsme v něj, že nás vysvobodí, on je Hospodin, v něj jsme doufali, jásejme a radujme se z jeho spásy. Hospodinova ruka spočne na této hoře. Slyšeli jsme slovo Boží. Thank you.
Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Matouše. Ježíš vyprávěl svým učedníkům toto podobenství. Království nebeské bude, jako když 10 družiček vzalo lampy a vyšlo naproti ženichovi. 5 z nich bylo pošetilých a 5 rozumných. Pošetilé vzali lampy, ale nevzali si sebou olej. Rozumné si vzali s lampami i olej do nádobek. Když ženich nepřicházel, na všechny přišla ospalost a usnuli. Uprostřed noci se rozlehl křik. Ženich je tu, jděte mu naproti. Všechny družičky procitly a dávali do pořádku své lampy. Tu řekli ty pošetilé rozumným, dejte nám trochu oleje, naše lampy dohasínají. Ale rozumné odpověděli, nemůžeme. Nedostalo by se ani nám, ani vám. Jděte raději ke kupcům a kupte si. Ale zatímco šli kupovat, přišel ženich, a které byly připraveny, vešli s ním na svatbu. A dveře byly zavřeny, potom přišly i ty ostatní družičky a prosili, pane, pane, otevři nám. Ale on odpověděl, amen, pravím vám, neznám vás. Bděte tedy, protože neznáte den ani hodinu. Slyšeli jsme slovo Boží. Tak Ježíš vypráví, můj drazí, podobenství, které si vzal ze života. On to tak vždycky dělal. A vypráví o tom, jak družičky s lampami čekali na ženicha. Ona každá událost z našeho lidského života je zdrojem inspirací i poučení pro nás lidi. Záleží jenom na nás, kolik si z toho vezmeme nebo nevezmeme. Stejně tomu i v tomto případě je to příběh ze svatby. Potíž byla v tom, že nikdo z domácích na statku nevěděl, kdy přijde ženich. Proto všichni museli bdít a vyhlížet ženicha. Zvláště družičky, které při příchodu ženicha jej doprovázejí na svatební veselí. Celé vyprávění je zajímavé ve chvíli, kdy si uvědomíme, že tím ženichem, o kterém je tu řeč, je sám Ježíš. Právě proto Ježíš vypráví celý ten příběh. Tím dostává podobenství úplně takový jiný náboj, zvlášť když nám církev řekne, že tou svatbou, o které je zde řeč, je okamžik naší smrti, našeho odchodu z tohoto světa, a měli bychom být na něj připraveni, stejně jako ty družičky. Pak celý příběh dostává jiný rozměr vyprávění, protože to podobenství jenom něco připodobňuje. Určitou skutečnost, která se nás bude každého osobně týkat. Že totiž náš okamžik odchodu z tohoto světa není Ježíšem představen jako něco fatálního, ale naprosto úplný opak je představen jako svatba. On je ženich a my jsme družičky. A církev to posune ještě dále, když nám řekne, že my jsme jeho nevěsta. Ale v tomto vyprávění je řeč pouze o družičkách. A úkolem družiček je, aby byly připraveny na příchod ženicha
s rozžatými lampami. Z pohledu Božího odchod člověka z tohoto světa je okamžik, kdy se člověk setká tváří v tvář s Bohem. Je to tedy okamžik velmi důležitý a zásadní. A toto setkání je nám představeno jako setkání ženicha s družičkami. Naším úkolem je jenom jediné, abychom byli na tento okamžik připraveni. Proto Ježíš do celého příběhu vložil družičky, které připraveny byly, a družičky, které připraveny nebyly. Abychom si uvědomili, že okamžik odchodu z tohoto světa je velmi důležitý a nemůžeme nad tímto momentem jen tak jednoduše mávnout rukou. Ježíš nám chce říci, že nejlepší je situace družiček, které měly sebou do zásoby olej pro všechny případy. My lidé nemůžeme postihnout okamžik smrti žádného člověka, protože to se nám naprosto vymyká. Ale můžeme s jistotou se opřít o milosrdenství Boha, jenž projevuje každému člověku, který umírá na tomto světě. Tuto skutečnost jsme ještě donedávna nevěděli. A tuto skutečnost zjevil Ježíš polské řeholnici sestře Faustině a církev uznala toto zjevení jako za pravdivé, tak, abychom se my o ně mohli s jistotou opřít. A stejně projevil Bůh své milosrdenství i vašemu tatínkovi, když odcházel z tohoto světa. I když nejbližší rodina nemohla u tohoto okamžiku s tatínkem být. Nevíme, jakou družičkou se váš tatínek stál, ale s jistotou víme, že se pán k němu sklonil ve velkém milosrdenství. Samozřejmě, že my mu přejeme to nejkrásnější setkání s Bohem, aby pro vašeho tatínka toto setkání bylo skutečně setkání ženicha s nevěstou. Papež František řekl při jedné promluvě, že to, co nás jednou zachrání, nás lidi na tomto světě, nebudou naše činy, ale bude pánovo milosrdenství, které projeví každému z nás. A tomu z celého srdce opravdu přejeme. Moji milí, náš život je velké tajemství, Pán Bůh má všechno ve své lásce a moci, jeho dobrotivému pohledu neuniká ani tato chvíle setkání se smrtí našeho bratra Františka, s důvěrou tedy volejme. Bože, nauč nás počítat naše dny, abychom dospěli k moudrosti srdce. Prosíme tě, vyslyš nás. Dej nám pevnou víru, abychom v bolestných okamžicích, jako je právě tento, dovedli s důvěrou vyslovit buď vůle tvá. Prosíme tě, vyslyš nás. Ukaž tomuto zemřelému své milosrdenství a dej, ať se věčně raduje ve slávě života s tebou a v tobě. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Bože, za naše zemřelé, kteří nám byli zvlášť blízcí, ať za dobro, které pro nás vykonali, dostanou slíbenou odměnu ve slávě tvého života. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě také za celý svět, ať všichni pochopí, že smysl života je v poznání tvého syna Ježíše Krista, který je naše cesta, pravda a život. Bože, ty nechceš, abychom plakali jako ti, kdo nemají naději, život věčný. Pomoz nám prožívat čas života zde na zemi tak,
abychom, až budeme jednou umírat, přijali dar tvé milosrdné lásky. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Modleme se, aby Bůh přijal oběť celé své církve. Bože, tvůj syn se vydal v oběť za naši spásu, přijmi naši účast na jeho oběti a dej, ať tvůj služebník František, který v něho věřil a doufal jako v laskavého spasitele, nalezne v něm i milosrdného soudce, prosíme o to, skrze Krista, našeho Pána. Pán s vámi, vzhůru srdce, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť v něm nám zazářila naděje, že staneme z mrtvých, nevyhnutelnost smrti nás sice skličuje, ale utěšuje nás zaslíbení věčného života. Vždyť život těch, kdo v tebe věří, nezaniká, ale ve smrti se naplňuje a když se rozpadne naše pozemské obydlí, dostaneme u tebe domov věčný. A proto s andělskými sbory, které stojí u tvého trůnu a ustavičně ti slouží, a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme: Svatý, svatý, svatý Pán, Bůh zástupu, nebe i země jsou plný tvé slávy. Hosana na výsostech, požehnaný, jenž přichází ve jménu Páně. Hosana na výsostech. Pravdě jsi svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení, proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a posvědě, ať se nám stanou tělem a krví našeho
Pána Ježíše Krista, neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry, tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení tvého syna, obětujeme ti chléb života a kalich spásy a vzdáváme díky za to, že smíme stát před tebou a můžeme ti sloužit. A v pokoře tě prosíme, ať nás všechny, a kdo máme účast na těle a krvi Kristově, shromáždí a sjednotí Duch svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě, vedi k dokonalosti lásky v jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Josefem, pomocným biskupem Antonínem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby ve tvé církvi konali službu. Pamatuj na svého služebníka Františka, který odešel z tohoto světa k tobě, byl pokřtěn v Krista a stal se mu podobným ve smrti. Dej, ať se mu podobá i ve vzkříšení. Pamatuj také na všechny bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli ve tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi, nade všemi. Dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií. S jejím snoubencem, svatým Josefem, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa, ať tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm. Je tvoje všechna čest a sláva, Bože, Otče všemohoucí, v jednotě Ducha svatého po všechny věky věků, ve společenství Kristovy církve se pomodleme modlitbu, kterou nás Pán Ježíš naučil. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás ode zlého, vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír, smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu.
ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť Tvé je království, i moc, i sláva na věky, Pane Ježíši Kriste. Ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Pokoj, Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem, pozdravením pokoje. Beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa, blahoslaveni, kdo jsou pozváni k večeři Beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Yeah.
Modleme se. Bože, tvůj syn nám zanechal ve svátosti svého těla pokrm na cestu do věčnosti. Prosíme tě, dej, ať náš bratr František dojde až k věčné hostině ve tvém království skrze Krista, našeho Pána. Když jsem srdce nemocné měl, přece jsem vám celé dal. A tolik pro vás vykonat ještě jsem chtěl, že snahu mou osud mi vzal. Vážený otče, zarmoucená rodino, vážení smuteční hosté. Pan František Šimčík se narodil 3. prosince 1955 v Přílepích rodičům Marii a Františku Šimčíkovým. Jako třetí z 6 sourozenců. Do školy chodil v Žeranovicích a následně do Holešova. Celý svůj život od dětství přes mládí, založení rodiny až do konce svého života prožil v naší obci. Rád vždy vzpomínal na své zážitky z mládí, které prožíval se svými kamarády. Po škole nastoupil do velkého obchodu obuvy ve Zlíně jako skladník, později pak jako řidič nákladního automobilu. Odtud ho povolali na dvouletou základní vojenskou službu do Benešova u Prahy. Po skončení vojny pokračoval ve své profesi řidiče. V roce 1979 se seznámil se svou celoživotní láskou a oporou Janou, se kterou po roce se oženil a strávili spolu krásných 43 let. V roce 1981 začal stavět rodinný dům, kde vychovali společně 3 děti. Janu, Petru a Františka. Pro své děti byl velkou oporou a vzorem. Vždy je učil se k práci postavit čelem a za to mu ze srdce děkuji. Společně se věnovali chovu hospodářských zvířat, práci na poli a díky své zručnosti složil vlastní traktor, který mi ulehčoval práci. V roce 1996 se osamostatnil, pořídil si své první nákladní auto a začal podnikat v autodopravě. Jeho práce byla zároveň jeho velkým koníčkem, kterou sdílel se svým synem, předával mu své zkušenosti a rady do budoucna, které nikdy nebyly zbytečné a toho moc těšilo. Povolání řidiče vykonával i v důchodovém věku, dokud mu to zdraví dovolilo.
50 letech s manželkou s chutí se pustili do stavby nového domu a po přestěhování pokračoval se svými koníčky. Při vzpomínkách na mladá léta si ve volných chvílích zrenovoval do posledního šroubku motorku Javu 350, se kterou se stihl projet už jen párkrát. Na prvním místě pro něj ovšem byla vždy rodina. V kruhu svých nejbližších byl nejšťastnější. Radoval se z 8 vnoučat, Nikolky, Teresky, Martinka, Verunky, Eričky, Petrušky, Františka a Barborky. V jejich srdcích a vzpomínkách pro ně vždy zůstane tím nejlepším dědečkem. Také by mu rád poděkoval za sebe. Při kázáních za dětské lumpárny, co jsme v ulici dělali, byly jeho výtky vždy věcné, důrazné a hlavně férové. Všichni jsme ho znali jako usměvavého kamaráda pána, který nepokazil žádnou lekraci. V nemoci a závěru života mu byla největší oporou především jeho manželka Jana, které patří velké děkuji od celé rodiny. Za celou rodinu děkuji vám všem za vyjádření soustrasti, kterou jste projevili svou účastí na dnešním rozloučení a že jste přišli doprovodit pana Františka, který odešel ve čtvrtek 19. ledna na jeho cestě poslední. Tvůj život byla starost a práce, pro vše měl si cit, tvé laskavé, obětavé srdce mělo tu s námi ještě být. Je třeba prokázat našemu zemřelému Františkovi poslední službu lásky pohřbít a odevzdát Pánu Bohu. Modleme se tedy s důvěrou, ať náš Bůh, který je Bohem živých, vysvobodí našeho bratra Františka ze smrti, ať je k němu ve svém soudu milosrdný a odpustí mu jeho dluhy. Modleme se, aby Kristus, dobrý pastýř, který dal život za své ovce, našeho bratra s Bohem smířil a dovedl ho do věčné radosti. Kéž ho Bůh přijme mezi své vyvolené a smrtelné tělo, které pochováváme, ať jednou slavnostně vzkřísí. Tvých rukou, Otče, svěřujeme našeho bratra Františka, neboť věříme, že žije, i když zemřel, a prosíme tě, ať mu všechno, čím se v lidské slabosti provinil, tvá milosrdná láska odpustí skrze Krista našeho Pána.